jsem Birita a vítám vás u dnešního speciálního videa. Jsem tady s mojí sestrou. Čau. Ne, až takhle moc nahlas. Čau. Jste mohli vidět nadpisku videa, tohle je Hádej, kdo jsem. Tohle jste video už mohli od hodně youtuberů vidět. Tak jsem si řekl, že to i natočím i já. Hlavně s mojí sestrou. Takže vrhneme se na to. První hádám já, jo. Já. To je nějaký jak Voldemort dělal Harrymu. Jsem holka? Ne. Jsem, takže jsem kluk. Mhm. Jsem cizí? Ne. Takže český? Jo. Známá osobnost? Jo. Hodně moc známá? Jo. Sportovec? Ne. YouTuber? Jo. Jako Česko? Nebo Slovensko? Česko. Dívá se na něho každý den? Ne. Takže někdy se podívá. Natáčí vlogy nebo obojí? Může vlog. Má černý vlasy? Ne. Takže má hnědý? Ne. Má bratku? Ne. Dívám se na steak? Námoval. Taky se na něj díváš? Jo. Musa? Jo. Fakt? Mhm. Jo! Je to holka? Ne. Tužku. Jo. Chce? Ne, není cizí. Není? Není z Besika, ty jsi něček, tak můžu říct. No? Jo. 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 Jsem známá osobnost? Jo. Ameriky? Jo. Jako není z Ameriky, já nevím odkud. Takže česky, je česky? Ne, není to, ale on je cizinec, já nevím. No, takže prostě cizinec. Jo. Herec, pěvák? Ne. DJ? Sportovec. Mhm. Nesi? Mhm. Hustý. Au! Máš pocit, že jaký to je, no? Můžeš. Je to holka. Ne. Už to jsou mý kluky? Ne. Cizinec. Jo. Pěvačka. Ne. Herečka. Ne. Herec. Jo. Ty vole. Ok, je to holka? Ne. Kluk. No. Ty máš mě kluky, ne? Pěvá? Ne. Here? Ne. YouTube? Ne. Jsi super tebe? Jo. Zase? No ne, je to DJ. Sorry, já jsem si myslela, že jsem dala někoho jiného. Je blondětej? Jo. Je Here? Je to pár? No. Mám dolíčky. Říkaj mi, že se ptá. Je to holka? Jo. Tebe? Ne. Je Azul? Ne. Takže jsem Ameriky. Jsi je to herečka? Mhm. Hraje v seriále, nebo hraje jednu osobu, která potřebuje bys mohla mít. Viděla jsem ten film? Jo, viděla. Vážně? Jo, ale ten film už není nikdy. Petra Holka, jo? Jo. Hermiona. Jo. Takže to dotočili. Jak vidíte, skončilo to remízou. Jak pro mě, tak pro moji sestru. Jinak děkuji mý sestře, že se zúčastnila tyhle challenge nebo tohle natáčení, což jí moc děkuji. Já se znamená loučit a pod videem zanechte like, popřívat komentář nebo odběr. Já jsem Pirit a uvidíme se u dalšího videa, tak zatím zdar.